asi nesem vám noviny. Zpívat jí tady nebudu, doufám. Koleda, koleda Štěpán. Koleda, koleda Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu, nesu koledu, upad sem s ní na ledu. Ježíšku, panáčku. Je veselé Vánoce. Co to je? Já nevím, jaké jsou koledy. Štěpáne, Štěpáne, co jste se ve džbáně? Já poslouchám s rodinou úplně všechno, takže oblíbené nemám nic. Při té večeri se u nás určitě pustí koleda, takže nemám konkrétně nějakou vybranou, ale myslím si, že Tichá noc asi k tomu patří. Svátá noc, dlouhá noc, koleda, koleda Štěpáne. Ještě druhý večer nastal. Jingle bells. Asi žádná. Asi všechny, mně se to období prostě líbí. Rolničky. To snad ani nevím, jako, nevím. Je jich hodně, protože máme dvě malé holky, ale já se tady vůbec na žádnou nemůžu vzpomenout. Nesem vám noviny. Nesem vám noviny. Nesem vám noviny, já ani nevím, jak to je. Nemám to najetý tohle. Nesem vám noviny, rádujte se z Bethlehem. Je to tak, ne?